Mikuláš Ferjenčík je naším hostem. Dobrý den. Dobrý den. Pan Mikuláš Ferjenčík za Pirátskou stranu. Tak to stačí, ne, pane Ferjenčíku? Určitě. Prosím, jak, na které straně barikády stojíte, pane Ferjenčíku, co se týče nedělní demonstrace na Staroměstském náměstí? Myslíte si, že to je systematické ukrajování svobod nás občanů, anebo je to bezohlednost, že se tam ti lidé sešli? Tak já si myslím, že lidi jsou naštvaní poměrně oprávněně, protože skutečně ta vláda v té krizi naprosto selhává. Je spousta lidí, která propadne skrz to záchranné síto těch podpor a nedostávají třeba vůbec nic nebo zcela marginální podporu ve srovnání s tím, jak fungovali, když směli podnikat. Na druhou stranu přiznám se, že ty zvolené prostředky mi nepřijdou úplně šťastné. Přijde mi nešťastné protestovat proti očkování, které je přitom dobrovolné. Já sám bych také nepodporoval povinné očkování, ale ve chvíli, kdy si každý může rozhodnout, jestli ho absolvuje nebo ne, tak nevidím důvod proti tomu protestovat. Považuji za trochu nešťastné, že tam řada lidí nedodržovala ta pravidla, která jsou rozestupy, roušky, podobné věci. Myslím si, že prostě je trochu nešťastné, když diskreditují i potom tímto chováním některé ty argumenty, které jsou pádné, třeba to, že ty vládní programy nefungují moc dobře, nebo že ten PES skutečně opakovaně neplní ten původní účel, to znamená zlepšit předvídatelnost. Vy jste řekl před chvílí, pane Ferjenčíku, že vláda selhala. Řekněte, v čem selhala? Pojďme ty jednotlivé věci pojmenovat, protože to, že selhává PES nebo nefunguje, to je asi až důsledek. Tak základní problém vnímáme to, že pan premiér, který se tváří jako vlastně podle toho, jestli se daří, tak když se daří, tak on má všechnu tu odpovědnost, když se nedaří, tak za to můžou ti druzí. Což je samo o sobě přístup, se kterým my máme problém. A on velkou chybu udělal na přelomu srpna a září, kdy v srpnu se chtěl tvářit asi i s výhledem na krajské volby, že je všechno sluníčkové, takže říkal, že žádná další vlna nebude. Vypeskoval pana ministra tehdejšího Vojtěcha, když obnovil nošení roušek a zrušil to a potom to zase zpětně zaváděl, ale už se ta epidemie rozjela. Takže první selhání, srpen, září, přelom a rozvolnění. A potom i ten lockdown odkládal podle mě s ohledem na krajské volby, že se bál, že když bude lockdown, tak ten jeho starší elektorát k těm volbám nepřijde, tak ho odkládal až za ty volby a to bohužel se prostě spousta lidí to odneslo. Protože se ta nemoc strašně rozjela a čím vlastně včasněji se ten lockdown udělá, tím je potom typicky kratší, než se vrátíme na ta lepší čísla. Takže tam vidím jeden problém a pak vidím obrovský problém po té, co nastoupil pan Blatný, ta vláda získala, řekněme, poslední šanci ještě získat nějaký respekt v tom, že to, co dělají, dává smysl. Představil ten systém PES, který podle nás nebyl úplně vychytaný na začátku, třeba skutečně není logické, aby ty obchody se zavíraly vlastně stejně jako hospody, kde prostě objektivně to riziko nakažení v hospodě je vyšší než třeba v knihkupectví nebo v prodejně bot, tak je na místě tyhle dva typy provozů odlišit. A takže to bylo potřeba vychytat. Nicméně vláda místo toho, aby to vychytala a vznikl nějaký předvídatelný systém, tak začala dělat jako mezi kroky, mezi jednotlivými stupni psa a vlastně vůbec se nestalo, že by došlo k skutečně nějaké předvídatelnosti toho systému. A vlastně v tu chvíli podle mě už podstatná část lidí úplně rezignovala, protože nikdo neví, co platí, nikdo neví, jaký je výhled, kdy to platit přestane, nikdo neví, jako, co je potřeba dělat pro to, aby se situace zlepšila a jestli vůbec je nějaká souvislost mezi tím stupněm psa a snižováním nebo zvyšováním toho šíření. Takže podle mě teďka už je spíš taková fáze čekání buď na fungování očkování nebo na bohužel neřízené promoření. A já jsem z toho velmi nešťastný. Takže to jsou ta dvě pochybení, ta nejdůležitější, abychom si to... Třetí pochybení je to, že
podstatná část státních podpor nefunguje moc dobře. Někteří lidé, třeba co mají velký pokles obratu, ale nejsou přímo zakázaní s nařízení vlády, typicky třeba průvodci turistů, taxikáři, tak nedostávají žádnou podporu, někteří z nich. Ještě tam vznikají různé nelogičnosti, kdy průvodce turistů na zavřeném hradě podporu dostává, ale ten samý průvodce, co jenom ty turisty vodil k tomu hradu, ji nedostává. Takže ty podpory prostě nefungují, nebo člověk dostává současně kompenzační bonus a současně musí platit povinné odvody, takže 15 000 dostane, 5 000 rovnou hnedka zaplatí zpátky. Takže tam jsou velké nespravedlnosti a to bych řekl, že je to třetí selhání. Považujete, a teď vám nechci nic podsouvat, pane Ferjenčíku, za, promiňte, čtvrté selhání třeba, nebo náznak, to, co se zatím děje kolem očkování, protože já slyším, že třeba v Izraeli nebo čtu v médiích a v jiných zemích, třeba i ve Velké Británii, to očkování už bylo připraveno a běží na plné obrátky. Zatímco já tady, a to se obracím tedy i za občany na vás, zákonodárce, a vy třeba budete znát odpověď, my ani nevíme, kde zatím budou nějaká ta velká očkovací centra. A v okamžiku, kdy slyším ředitele největší nemocnice, pana Ludvíka, že stihnou naočkovat 500 lidí za den, no promiňte, to je jako když plivne do Jaderského moře. Tak není náhodou toto čtvrté selhání, ta příprava očkování? Ptám se jenom. No, já jsem se díval na nějaká čísla, jak jsme na tom ve srovnání s jinými evropskými zeměmi, protože skutečně řekněme, že ten přístup, co zvolil Izrael, je specifický. Jim se podařilo nakoupit ty vakcíny, což nevím, jestli bylo nebo nebylo reálné, tak to nechci úplně odsuzovat, ale skutečně v rámci zemí Evropské unie, s kterým je to srovnání zcela adekvátní, jsme na počet obyvatel, jsme pátí nejhorší v distribuci těch vakcín. To znamená nějakých, já nevím, 28 zemí nebo 27 bez Británie, nebo kolik to teďka je, tak jsme pátí nejhorší, což podle mě ve chvíli, kdy současně jsme jedni z nejhorších, co se týče počtu úmrtí a jak vážně vlastně by ta vláda měla k té situaci přistupovat, tak skutečně to považuji za velmi nešťastné. Takže ta příprava logistiky očkování je u nás extrémně pomalá ve srovnání se zeměmi EU, nejenom natož potom s Izraelem, který prostě jede jak drak a skutečně tam to funguje. Takže ano, jako je to určitě další z té řady věcí, co nefungují. Co budete dělat? Tak my se snažíme vždycky, když vláda nám poskytne nějaké informace, tak se snažíme dávat zpětnou vazbu, navrhovat nějaká vylepšení. Já jsem upozorňoval třeba na ty problémy s očkováním, na to, že jak to má být jako zásadní ekonomická priorita na komisi pro vyhodnocování těch protiepidemických opatření, kdy jsem právě říkal, že přece každý den lockdownu nás stojí tak obrovské peníze, že stojí ty peníze raději investovat do testování, trasování, očkování a zkrátit ten lockdown, že se to prostě ekonomicky vyplatí. Snažíme se to opakovat, kde to jde. Bohužel ta vláda toho prostě manažersky není schopná. Dobře, ale vy můžete třeba navrhnout mimořádnou schůzi poslanecké sněmovny. Vy máte řadu prostředků, jak můžete křičet. No, ale já to řeknu jednoduše. Ve chvíli, kdy nám na té komisi řeknou, a to bylo někdy, tuším, v listopadu, že koordinátora očkování nabrali před 2 dny, tak to prostě s tím jako poslanec potom nic neuděláte. My nedokážeme jako za vládu, my nemůžeme za vládu vypisovat výběrová řízení na pozice, co je nutné obsadit. Můžete na ně tlačit. To samozřejmě děláme, ale je to vidět třeba, já dám teďka konkrétní příklad. Pan hejtman z Karlovarského kraje Kulhánek se obrátil na vládu s tím, že jim kolabuje nemocnice v Chebu, že tam prostě dochází místo pro ty pacienty a že to neformálně konzultoval s jejich sousedy z Bavorska a Saska a oni jsou ochotní pomoci, ale potřebují na to souhlas vlády, protože bez souhlasu vlády není možné ty pacienty do zahraničí převážet. A ta vláda ten souhlas neudělila. Já to absolutně nechápu, jak je tohle možné, že ve chvíli, kdy jsou tam nemocnice, které jsou i v rychlejší dojezdové vzdálenosti než ty české a jsou ochotné pomoci, tak vláda nejenže aktivně s tím nepomohla, ale dokonce zablokovala tomu hejtmanovi to, aby těm svým občanům pomohl.
Takže já to prostě, tohle je pro mě naprosto nepochopitelné. A tady člověk, my jsme pak jako se snažili na to upozornit média, posíláme interpelace, dopisy, ale mezi tím ty lidi umírají. To prostě jako je to velmi obtížný pro nás. Mm-hmm. Pane Ferjenčíku, když jsme u toho, pakliže to nepovažujete za příliš intimní otázku na vás, necháte se očkovat? Počítám, že ano, nechci předbíhat v té frontě, nicméně vzhledem k tomu, že ta situace je skutečně vážná a vzhledem k tomu, že je potřeba, aby se naočkovalo relevantní procento lidí, tak já počítám, že s tím k tomu taky osobně přispěju. Takže se necháte naočkovat? Nechám se naočkovat. Myslím si, že je to správně snažit se ochránit ty seniory a ve chvíli, kdy jako politik mám značné množství mezilidských kontaktů, takže je prostě velká pravděpodobnost, že postupem času tu nemoc mě ohrožuje taky, tak spíš asi než zdravotně, takže bych ji mohl být přenašečem, tak až na mě přijde řada, tak se naočkovat nechám. Pane Ferjenčíku, cítíte už ve vzduchu nebo v kostech, jak se říká hezky česky, že jsme otevřeli volební rok? Je už nějaká nervozita na stole? Je už jiná atmosféra v Poslanecké sněmovně nebo uvnitř Pirátů třeba? Tak já myslím, že tím, jak jsou u nás volby hodně často, tak ten rozdíl není zas tak velký, že teďka v říjnu byly krajské volby, 2019 byly evropské volby, takže vlastně každou chvíli je nějak 2018 komunální, takže vlastně každý rok toho volebního období se nějaké ty volby konaly, takže to napětí bylo, řekněme, periodicky, ale poměrně často v té sněmovně. Nicméně přece jenom ty sněmovní mají největší sledovanost, největší váhu a přímo se týkají těch poslanců, takže asi se to trošku posouvá, ale řekl bych, že spíš se projevovala v té sněmovně hodně ta vážnost té situace ohledně koronaviru. A že skutečně spíš se řešily jako poměrně věcné věci, jak se s tou situací vypořádat. Řešil se rozpočet, řešily se ty podpory podnikatelům, řešil se přístup vlády. A myslím, že ta pozornost šla spíš tímhle směrem, než k těm volbám. Ve vašem případě, pane Ferjenčíku, do voleb jdete s tím, jako vždycky bude všechno stejné, to znamená lídr v Pardubickém kraji? Byl jsem zvolen v primárkách na lídra v Pardubickém kraji a stejně tak platí, že dneska jsme odsouhlasili koalici se starosty a v tomto kraji budou mít lídra Piráti, takže budu společným lídrem té koalice. A dvojka bude někdo ze starostů? Tak to bude? Přesně tak. A jaká je dohoda po volbách? Představme si, jo, že vyhrajete volby společně se Stanem a co bude potom? Kdo bude čeho ministr? Tak ta dohoda je především v tuto chvíli na 113 programových prioritách, takže máme 113 bodů, které jsou napsané v koaliční smlouvě, na kterých jsme se už teďka dohodli, které teďka v následujících měsících rozpracujeme do společného volebního programu, kde současně obě ty strany mají možnost i mít nějaké samostatné programové body ve chvíli, kdy na něčem třeba shodu nenajdeme, ale současně jsme to nevyřešili v té smlouvě jako takové, že se to bude dělat jinak, tak potom ta strana může navrhnout něco podle svých představ. Samozřejmě zůstáváme jako dvě strany, neslučujeme se. A po těch volbách je dohoda na tom, že je tam zásadní princip společně do vlády, společně do opozice. To znamená, buď budeme spolu ve vládě, nebo budeme spolu v opozici. Kandidát na premiéra je Ivan Bartoš, a to za celou koalici. Pan Rakušan je kandidát na prvního vicepremiéra vlády a lídr ve Středočeském kraji. A současně platí, že budeme mít dva poslanecké kluby, ty budou samostatné, nicméně bude mezi nimi probíhat nějaká pravidelná komunikace, budeme se vzájemně seznamovat s postoji těch klubů a budeme se co nejvíc snažit sladit je v rámci projednávání jednotlivých zákonů. A to jsou asi ty základní pravidla. Potom je pravidlo, že starostové budou mít poměr ministrů ve vládě by měl být nejhůře v poměru 2:1 ve prospěch Pirátů. Takže tam má nějakou garanci, že budou mít důstojnou reprezentaci ve vládě. Když se peče takovéto manželství z rozumu,
Myslí se i na to, jak by vypadal rozvod? Je něco takového v té smlouvě? Tak ta smlouva... Kdo si vezme skříň, kdo si vezme postel? Já si nemyslím, že je úplně šťastný termín manželství z rozumu. Je to taková metafora. Spíš si myslím, že je to nějaké spojenectví, které vychází z té situace, co tady je. Prostě jsme si nejbližší partneři v té sněmovně a vidíme tady obrovské problémy. Našli jsme velkou shodu třeba v přístupu k tomu řešení koronavirové krize. Našli jsme velkou shodu třeba ohledně přístupu k daňové reformě, která probíhala v prosinci, kde jsme se shodli na tom, že to, co dělá pan Babiš, prostě rozvrátí veřejné finance na dlouhou dobu dopředu. Takže těch společných bodů bylo hodně a tu už předtím, než jsme si teda finálně plácli a dohodli jsme se, jsou tam nějaké samozřejmě mechanismy na řešení sporů, jsou tam nějaká pravidla ohledně smírčího řízení, ale vlastně celé to stojí na nějaké vzájemné důvěře a dobré vůli. Prostě z obou stran byla velká chuť se domluvit, byla prostě snaha, abychom tu volební kampaň strávili tím, že budeme přesvědčovat voliče dalších stran, že jsme nejlepší volba, než abychom se přetahovali mezi sebou. Vy jste hovořil před chvílí o 130 prioritách. 113. 113, promiňte, já jsem se přeslechl. Ale když si přečtu vaše slova, máme nějakých 20 priorit, se kterými jsme šli do voleb. Máme splněno, že ČES a státní firmy musí zveřejňovat smlouvy, dále omezení kumulace platů a funkcí, a to znamená, že někdo poslanec, a tady to dál vysvětlujete, vy tady mluvíte v jednom z rozhovorů o 20 prioritách a já tomu rozumím, to je ten rozdíl pirátské priority a společné. Ne, pozor, tohle jsou priority pro volby 2017. Já vím, ale to já chápu, když tady říkáte, máme splněno. Jo? Takže mám tomu rozumět tak, že 20 priorit pro předchozí volby a teď 113 priorit? Nebo je těch 20 priorit nějakých pirátských zůstává ještě samostatně? Většina z těch 20 pirátských se překlopila do toho společného programu. Třeba revize biopaliv nebo podobné věci. Ale takže úplně nerozumím té otázce. Tak promiňte, považujete, otázku položím na, považujete třeba, že ČES a státní firmy musí uveřejňovat smlouvy za důležitou věc? Považuji, ale to už se nám podařilo prosadit v tomto volebním období. Vím. To máte fajfku, vy to tam v té odpovědi taky říkáte. Proto se ptám, co je vlastně pro občany důležité a není. Protože volič, nevím, jestli se zabývá tím, jestli nějaký ČES uveřejňuje nějaké smlouvy. Tak volič řeší to, aby se v ČESu nekradlo. Důvod, proč chceme, aby zveřejňoval smlouvy, je, že jsme přesvědčeni, že ta otevřenost snižuje korupci v té firmě. A z toho to je, myslím, že priorita. Tam se kradlo? Já si myslím, že se tam kradlo v minulosti. Tam, když se koukneme třeba na to, jakým způsobem ČES se podílel na tom solárním tunelu, co se tam dělo, takže já si myslím, že tam skutečně se děly problematické věci. To se snažíme napravit dlouhodobě. Jako ostatně, mně se to na vás líbí. Já jsem podobný typ, který takovéto věci říká přímo, i když vím, co to potom nese za důsledky. Takže že řeknete, že se někde kradlo, pak by se musel by to někdo rozsoudit, ale já vám v tom rozumím. Řekněte mi, které nové priority se dostali třeba do té dvacítky, když už máme některé tady splněné, třeba i ta kumulace platů s funkcí. Tak určitě se budeme snažit zachovat to snížené zdanění práce, ale současně budeme mít snahu prostě nějakým způsobem zachránit ten státní rozpočet, aby jsme se nevydali tou řeckou cestou. Ale pokusíme se, aby z většiny nebo i úplně se podařilo udržet teda to snížení daní. Nakolik to bude realizovatelné ve vztahu k tomu, aby ten stát nesměřoval k nějakému bankrotu, to budeme teďka diskutovat v následujících měsících, ale rozhodně se 100% se nebudeme vracet na tu výši zdanění příjmu, která tady byla předtím. Takže tohle je jedna z věcí, co tam je jednoznačně deklarovaná. Potom velká shoda je na modernizaci školství. Vidíme to,
že prostě české školství potřebuje velký impuls. Jedna věc je udržet, aby tam šly peníze navíc. Za to je asi jedna z věcí, za kterou bych pochválil tuto vládu, že skutečně se podařilo ty platy učitelů výrazně navýšit oproti tomu, na jaké úrovni byly, když tato vláda nastupovala. Určitě budeme chtít zachovat těch 130% průměrných mest. To chceme zachovat i do budoucna. Ale současně kromě samotné výše platů je podstatná i ten obsah výuky. My chceme otevřít to školství, chceme, aby si každý mohl vybrat, jaký způsob vzdělávání mu vyhovuje, aby byly prostě možné i jiné přístupy, než ten prostě frontální výuka před tabulí, ale aby třeba i na státních školách byly podporované alternativní metody výuky a rodič a děti se rozhodli sami, čemu z toho dávají přednost, tak modernizace školství, tak aby skutečně odpovídalo potřebám současné doby, je druhá věc, na které je shoda. Další věci, samozřejmě trvá ten náš protikorupční étos, takže budeme se snažit otvírat ty státní firmy, budeme chtít, aby na důležitá místa byly výběrová řízení, budeme chtít nějaké transparentní nominační procesy. Potom je to obecná snaha modernizovat a zeštíhlovat stát, kde třeba dám konkrétní příklad. Na ministerstvu financí a na České správě sociálního zabezpečení sedí lidi, kteří dělají to samé. Jedni od lidí vybírají daně, druzí vybírají sociální pojištění a ve skutečnosti by to mohl dělat to samé jako jeden úředník pro oba ty rezorty, jak tomu budeme směřovat. Doufám, že si všimáte, že vás nechávám domluvit, i když trošku odbočíte, pane Ferjenčíku. A za to mi řekněte teď upřímně jednu věc. Vy jste hovořil o tom ČEZu a o tom protikorupčním étosu. V kterých státních nebo polostátních firmách se ještě krade? Já se přiznám, že se dostanu většinou až k těm jako kauzám, co prasknou, ale pokud bych měl uvést příklad firmy, která minimálně v minulosti měla velmi problematické hospodaření, tak jednoznačně Lesy ČR. To dlouhodobě upozorňuje kolega Hlomčík, že tam prostě se ztratilo fakt hodně peněz. Dost problematickým způsobem. Nevím, jestli se to někdy podaří odstíhat, ale Lesy ČR je jednoznačně firma, která si zaslouží velkou pozornost. A ještě nějakou firmu? Třeba pražskou byste měl? Co se týče Prahy, tak já jsem tam byl několik let komunální zastupitel. Víme o tom, a tam skutečně jako nejproblematičtější 18. agendu já jsem vnímal způsob, jakým probíhají změny územního plánu. A jsem rád, že v posledních letech se ten proces značně ztransparentnil. Dopravní podnik pražský anebo pražská plynárenská, tam nevidíte nic tragického? Tak v pražské plynárenské vidím hodně tragické věci. Ostatně intenzivně se to řeší v aktuální koalici. Už se blížíme ke konci, pane Ferjenčíku. Tak nevadí vám relativně intimní otázka nakonec? Říkáte, že jsou nějaké otázky intimní, tak co? Když ji budu považovat za příliš nevhodnou, tak ji nezodpovím. Vy jste věřící člověk. Ano. Jak se to potkává s tím, že člověk je praktikující, věřící a má svoji víru, má svoji ideu vnitřní, někdo tomu říká i srdeční záležitost, a pracuje v politice. Ono to na první pohled vypadá, že to jsou dvě věci tak různé a tak rozdílné, a které se v mnoha věcech nepotkávají tak brutálně, protože politik pravděpodobně musí mít horší kůži, zatímco hluboce věřící člověk většinou bývá i dost zranitelný. Snažím se to říct nějak měkce. No zkrátka, jak to jde dohromady, vaše víra a působení v politice? Tak člověk spíš toho čerpá nějakou inspiraci, že to má smysl, celý to naše tady pinožení. Každopádně můj děda k tomu dával takovou metaforu o svědomí, že svědomí to je takový trojúhelníček, co máme vevnitř, a když uděláme něco špatného, tak se ten trojúhelníček roztočí a ono to bolí, jak má ty ostrý rohy, tak to člověka tak jako nějak zasáhne. Akorát pak, když se ten trojúhelníček točí moc často, tak už se ty rohy obrousej. No. Chodíte ke zpovědi? Já jsem evangelík. A vy nemáte zpověď? Takže my máme
nějaký jiný rituály, řekněme, ale je to spíš jako taková veřejná deklarace, se člověk snaží nějak se vypořádat s tím svým životem. Každopádně to, co asi si představuje člověk pod pojmem zpověď, tak já třeba nedělám. Prostě, ale do kostela občas zajdu. Už jste musel v politice leccos zažít, leccos vidět. Možná na všechny ty věci nemůžete poukázat, protože člověk má hovořit jenom o tom, co může prokázat, jinak je to složité. Pomáhá vám v těchto chvílích víra? Tak já si myslím, že obecně člověku pomáhá, když ví, že přece jenom je tady něco nad náma a že asi je důležitější nakonec to, aby člověk s těma věcma proplul nějak se ctí, než aby si co nejvíc nahrabal nebo něco takového. Takže asi v tomhle mi nejvíc pomáhá víra, že člověk prostě má trochu jinak nastavenou tu vnitřní motivaci dělat to, co je správný. Co je pravdy na tom, pane Ferjenčíku, že jste měl někde prohlásit, že v okamžiku, kdy Piráti vyhrají volby, tak se necháte ostříhat? To je blbost. Je to blbost? Nikdy jste to neřekl? Ne, ne. Ale to by byl hezký závazek, ne? A co by byl ten důvod? Jako to znamená, že by nás lidi nevolili jenom proto, že nechtějí, abych se ostříhal. To asi. Neberte to tak vážně. No to já to vůbec neberu. Já to řeknu takhle. Vzpomeňte si na pana Kremličku. Pan Kremlička říkal, že jestli se nedostanou, tak sní potemník. A to byl, předseda strany něco. Důchodců ze životní jistoty. Akorát logicky všichni chtěli vidět, jak sní toho Brouka, tak ho nikdo nevolil. Takže rozhodně, když člověk dává takovýhle závazky, tak musí dávat takový, který motivují voliče, aby ho volili. A já nevím, jestli někoho by přitáhlo, když slibím, že se ostříhám. Já jsem to jenom slyšel a tak jsem si říkal, že se napiju u pramene. Držím vám palce a jsem rád, že jste přišel. Naschledanou. Díky, naschledanou. Naším hostem byl Mikuláš Ferjenčík.